OK, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z GTA 5 z modu a jelikož jsem se vás před týdnem u dalšího videa z Mechanika ptal, zdali byste chtěli další epizody, no a váš zájem na můj vkus byl až skoro enormní a chtěli jste další epizodu, no tak si samozřejmě přátelé dneska dáme, no a dneska to bude specialitka pro fanoušky Formule 1, protože dneska jsme vysláni k jedný takový bizarní nehodě, která se udála, když se převážela Formule z místa na místo a je to konkrétně tady, nedaleko u metra, tím pádem házíme tam checkpoint, nasedáme do naší oblíbený odtahovky, no a jedeme 6 km do města, následně tam samozřejmě zjistíme, jaká je situace, podle potřeby tu formuli odtáhneme, no a předpokládám, že si ji tak úplně nebudu moc nechat, každopádně ještě předtím, než nám ji seberou, no tak my samozřejmě otestujeme, no a vezmeme ji na okruh, který zatím vám ještě nebudu prozrazovat jakej, ale to ikonický okruh, na kterým se závodí už strašně moc dlouho, no a pravý fanoušek Formule 1 nejspíš už tuší, jenom prozradí Monaco, přátelé, Monaco mi nešlo nainstalovat, takže Monaco to nebude, ale je to ten druhý nejikoničtější okruh a hlavně je to první okruh, na kterým vyhrál Michael Schumacher, což samozřejmě asi všichni víte, je sedminásobný mistr světa, svůj první závod, takže přátelé, hrabačky, hrabačky, ale věřím, že vy už asi tušíte, kde dneska budeme závodit. Tak a vypadá to, že jsme na místě události. Tady se stala ta nehoda, kdy teda tady koukám, že řidič tady z toho traileru narazil do teda tady budovy metra. No a přátelé, my už to tady vidíme, ten důvod, proč tady jsme. Tak to je konkrétně tady ta formule a koukám, že 55 má Carlos Sainz, jedná se o McLaren, samozřejmě rok 2020. Tak jo, ale koukám, že teda nedopadlo úplně dobře. Sice nechápu, jak se tady z toho mohlo stát, pokud teda počítám s tím, že ta formule spadla z tady z toho návěsu, tak netuším, proč má propíchlou zadní pneumatiku a nemá přední ani zadní spoiler, ale OK, ale já se neptám, fyzika v GTAčku je občas zajímavá, každopádně pojďme se ještě předtím podívat, než tu formuli otáhneme, co konkrétně se tady stalo a vypadá to teda, že asi týpeček dostal smyk a teda vypadá to, že tě ale nikoho nezranil, že jo, tady to možná bude teda ten řidič a jo, chápu, asi přátelé mi došlo, proč teda tady Borka nabourala, nejenom to, že to je ženská, jo, přátelé, to je úplně jedno, tady jde o to, že ona utekla někde z nějaký nemocnice a vypadá to, že potřebuje asi lékaře, protože její psychický stav nebude zrovna nejlepší, no dobře, OK, žádný problém, takže přátelé, my to nebudeme zdržovat a pojďme teda tady z tu formuli otáhnout, já si do ní ještě nasednu, zda bych teda zjistil, jestli teda vůbec půjde nastartovat, tak Franklin, sedej a vypadá to, že nám to absolutně nestartuje, jinak interiér vypadá takhle, mrkejte z toho halo, jak je úplně celý zmuchlaný, ty blaho, tak to je jenom hromada plechu, ale pořád to není nic, s čím by si v Los Santos neporadili, takže pojďme tuhle tu formuli zháknout, předpokládám, že ji teda asi zkusím zháknout zezadu, protože zepředu to úplně jako dávat smysl nebude, stáhneme tam ten hák a funguje to, super funguje, tak vytáhneme to nahoru a bude to fungovat, vypadá to, že OK, funguje to, ta formule není vůbec těžká, což jako dává smysl, formule by měla být co nejlehčí, aby byla co nejrychlejší, každopádně ale je vtipný, že se to teda stalo nedaleko Los Santos Customs, takže to zase až tak daleko nemáme, uhni týpečku z cesty, právě tady převážím trahu formuly a věř mi, že fakt mi nechceš stát v cestě, nebudu se vůbec nikým patlat, protože priorita samozřejmě je tady z tu formuly dostat co nejdřív do Los Santos Customs bez nějaký další újmy. Tak, přátelé, jsme tady, myslím, že háčkem to spustím na zem, OK, spustím výborně. Tak jdeme na to, doufám teda, že ačkoliv ten motor úplně jako nefunguje, tak doufám, že se mi podaří se tak nějak dobelhat tady do Los Santos Customs a jo, přátelé, absolutně to nejde. Pojď, zaber, zaber, Frankline, zaber, zaber. Já mám takový pocit, to asi nevytočíme, to asi, přátelé, reálně nevytočíme, ne, OK, to nevytočíme. Ty kráso, ale jako patlám se s tím jako docela dost. Ještě kousek, pojď, pojď a yes, jsme tam, přátelé, jsme tam, výborně. Tak jo, mrkejte se, to vypadá fakt hrozně. Mně jakožto fanouška Formule 1 z toho normálně bolí srdce, ale takový život. Přátelé, oprava stojí $520, žádný problém, opravíme to. No a podíváme se na nějaký upgrade, vypadá to, že to není vůbec maximálně vytuněný. OK, tak pojďme teda tam dát nějaký závodní brzdy, motor úplně na maximum, armor si úplně nepotřebuju. Tak, světla zbytečný, značku taky máme, respray, já to nebudu přestříkávat. Mně se tady ta krásná papájová, oranžová líbí, tak suspension dáme sportovní, převodovku dáme samozřejmě závodní, jak jinak,
Já se sám divím prostě, že tady to auto vůbec, no tady ta formule nebyla vytuněná. To jako doteď nechápu, ale ok, stalo se. Kola tak ty necháme nádherný Pirelli. No a přátelé, máme maximálně vytuněno. No a přátelé, my teď tady z tu formuli teda vezmu na ten okruh, který jsem vám slíbil na začátku tohle videa. A věřím, že na něj většina z vás čekáte. Takže přátelé, vidíme se na okruhu. Tak a dámy a pánové, vítejte, asi to většina z vás už poznáváte podle tady z toho startovního roštu. Přátelé, my se nacházíme v Belgii ve Spa-Francorchamps, což jak říkám je ikonický okruh Formule 1. No a přátelé, máme tady ten McLaren, což jste asi jako poznali, ale taktéž máme tady zaparkovaný i safety car. Tady to je konkrétně safety car, pokud se nepletu, teď z roku 2020 z Mugella, kde teda nasadili na počest Ferrari červenou barvu, tak pojďme si podívat dovnitř. Já jsem upřímně v safety caru ještě nikdy neseděl a vypadá to tam následovně, ok, vypadá to jako klasický teda AMG GTR, možná jsem to čekal teda trošku jako nějak upravenější, ale v pohodě, ale co tady majáky máme. Mrkejte se na ně, všechno funguje, což je dobře, ale my tady teda dneska nejsme kvůli tady safety caru, my jsme tady dneska kvůli tady z té McLaren formuly, takže přátelé, poslední pohled před tím, než se mi podaří to zničit a nasedáme teda do formule Carlose Sainze. Tak Frankline, sedej. Tak a já doufám, že jste ready stejně jako já. Na tady ten okruh se těším, takže 3, 2, 1, jdeme na to. Bohužel teda vpravo dole se mi načetl tachometr, takže netuším, kolik pojedeme, ale věřím, že něco kolem 300 to pojede. Tak přátelé, hele, jdeme na to. Pořádně to musíme teď rozjet do ikonické zatáčky O Rouge, kde se teda bohužel v minulosti stalo spoustu i smrtelných nehod, takže doufám teda, že já nebudu další. Tak opatrně, no nádherně, to jsme projeli bravurně, ty krásu, mám z této formule fakt dobrý pocit a mrkejte se kolem ta krajina, no já jsem z toho sám překvapený, co všechno je v GTAčku možný namodovat. Vemte si, že tady je to nejstandardní okruh, to jsem ty modeři musel normálně namodelovat a prostě to funguje. GTAčku z roku 2013 a mrkejte se, to všechno díky modům můžeme tady zkoušet. No já jsem z toho pořád mimo, tady to je vlastně prakticky trať ze hry F1 z roku 2010 a oni ji překonvertovali právě do GTAčka. Ale prostě to je paráda, mrkejte se kolem ty stromy, všechny tady z ty, řekněme, reklamní poutače, občas nějaká vlajka. Škoda teda jako, že to je bez diváku, ale chápu, jsme teda asi v pandemický době, což jako dává smysl. Ale prostě, jak říkám, tady se okolní krajina, všude ty stromy, ty auta, kamiony a tak dále, to všechno vytváří prostě pocit, jako by se skutečně závodili v nějaký závodní F1 hře. No a prostě z toho jsem fakt jako šíleně nadšenej. Tady je dokonce i vzducholoď, tady je jeřáb s kamerou. No prostě šíleně, takhle pojďme to ještě napálit. Zkusíme zahnat co nejlepší čas, jenom mi bude moc. Hrozně mě zajímala rychlost, přátelé. Netuším, bohužel ani teda do interiéru se mi nedá podívat, což je zajímavý, nevím proč to se děje. Wow! Tady jsme trochu vyjeli z trati, ale všechno v pohodě, přátelé, všechno v pohodě. Tak tady brzdíme, tady je nepříjemná šikana. Doprava, hned doleva, teda ten závěr se mi vůbec nepoved, ale i tak si myslím, že to kolo jsme si nakonec užili. A jdeme na to, šachovnicová vlajka, cílová čára a jsme v cíli. Takže přátelé, tady co to teda bylo jedno kolo na belgickém Spa-Francorchamps. No a já doufám, že vás dnešní video bavilo. Všechny módy, ze kterého jsem tvořil dnešní video, tak máte v popisku a pokud jste fanoušek Formule 1, tak si můžete zajezdit i v GTAčku tady na tady z té ikonický belgický trati. Tak jo přátelé, to je všechno, mějte se krásně, díky moc za pozornost a těším se u dalších videí. Zatím, zdarec! Thank you.